proper road racing in the true meaning of the word. That was how Mr. Monaco, the late great Graham Hill, once described this iconic event. The cars we drive have come a long way in the intervening half century, but still we race on those same public roads beside the Mediterranean Sea. There's no victory more coveted than that of the Monaco Grand Prix. The astonishing Circuit de Monaco is, for all intents and purposes, virtually unchanged since its inaugural race back in 1929. The faster cars of today, though, ensure that 19 corners past the casino and along the seafront remain as thrilling as ever. A 2.1-mile lap here takes us around an entire country, yet never more than inches from the race-ending barriers. And as the drivers start thinking about getting a good start and how on earth to get through Sandovot in one piece, I have to wonder, Anthony Davidson, if we might be seeing a safety car or two today. Well, you wouldn't exactly bet against it, would you? Statistically, it is pretty common, of course. About 80% of all Monaco Grand Prix will have at least one safety car. And that's despite the incredible work of the marshals around here, who you'll often see lifting cars out of the way just under the yellow flag conditions. The teams will always plan for the worst case scenario, though, and they'll be making sure various caution periods are built into their strategy models for the race. With that then, let's run through the grid order. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, with Daniel Ricciardo slotting in alongside. Looking down the rest of the grid, we have Alonso, Perez, Max Verstappen, and Sainz, Hülkenberg, Leclerc, Bottas, and Esteban Ocon, Hamilton, Van Dorn, Kevin Magnussen, and Gasly, a Ferrari, Hartley, Romain Grosjean, and Lance Stroll, Ericsson, and Sergei Sorokin rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdravím vás, já jsem FDS. Zdravím vás, já jsem FDS 61 a dneska vás vítám u 6. závodu sedmé sezóny mé kariéry v F1 2018 za Scuderi Ferrari. Přestěhovali jsme se ze španělské Barcelony sem do Monaka, kde je to všechno úplně jinak než to, co jste mohli vidět během španělské Grand Prix. Až 15. místo na startu. Hlavní je neblbnout Sandovot. Odepisuji se dobře, ale... A už tam je. Ta máva žlutá. Kolik se zlužil hmotné, teď tady se... Teď se zkusil položit, proč ale letelka, ale to ani se přikladej tady. No jo. Tak, posunul jsem se na 10. místo, to znamená na pozici znamenající jeden bod. A oni se zdržel obézi Toro Rosso, když spadli až za 18. místo Markuse Erikssona. A vy tam říká, že bude... Zpomal, zpomal! Teď mi bude Charles Leclerc ujíždět! Ty vole! Co to Hamilton vyvedl? Jste z britské národnosti, kterého
nesnáším. A sakra, i si tak mít. Ty vole, to si děláte prdel už. Jo, ještě můžu napravit. Vettel si udržel první místo, Ricardo mu teď sebral nejrychlejší kolo závodu a jemu to bere Max Verstappen. A Bottas teď si zahájil nejrychlejší kolo závodu. Ty vole, to si Hamilton dělá srandu, ne? Ty hajzle. Tady vidíte, Hamilton se tady prostě nacpal. Gasly ale nejtěžší kolo. Tečka. A Stoffel Fandon se propadl. Možná, že on je ten, respektive byl. Tím jistě. Sakra. Tentokrát to byla semka u kasína. Tabak okolo bazénu. Ty vole, no. No teď DRS-ko. Jiná jediná ramínka. Budu na ultrasoftech. Ukažte. Tunel. Na ztráta na kérka 5,1. Jasně, tak teď.
Tak opět obraný pokus vůči Lewise Hamiltonovi. Tak. Tak vyjíždíme, zase vyjíždíme na tráť. Propadám se na 19. místo za mnou pouze Stoffel Vandoorne. Který se šene dopředu, ale já si to pohlídám. Tak už jsem dojel. Osmáctého Pierre Gaslyho. Lehký kontakt se zdí, ale nic se mi nestalo. Hamilton byl skutečně v boxech a já se tady rozflákávám u plaveckého bazénu. A zase! Zase jsem se rozbil u plaveckého bazénu. Toto Sirotkin zajíždí do boxu, stejně jako Pierre Gasly. A já se... Poslal taky před Leclerca. Červenou dvojice Brandon Hartley a Marcus Ericsson. Teď v boxe Sebastian Vettel z prvního místa. Jak Ericsson, tak Hartley teď zajel do boxu. A teď šlapu na plyn. A jsem na 9. místě. Což jsou dva body, které samozřejmě beru. Na to, jak se mi tady v Monaku vůbec nedaří. Ale za mnou je Charles Leclerc na domácí půdě. A hned za ní Stoffel Vandoorne. Ricciardo teďka nejtěžší kolo závodu. No ztráta. Přes 9 sekund na
a zvolil Nika Hülkenberga, před ním Fernando Alonso, pak dal Valtteri Bottas, šestý Carlos Sainz, pátý. Pak měl mít čtvrtý Verstappen, třetí Perez. Vettel druhý a Ricciardo na prvním místě. Ty vole! Ne, Jeffe. Já už do boxu nepojedu. Ale Leclerc se rychle dotáhl na mě a tady po mase to se začal zaútočit na mě venkem. Tady Mirabo, nebo Maribo, jak tomu chcete říct. Leclerc měl lepší výjezd z úseku Portier a kontakt. Leclerc mě roztočil a já a zase zvrázil do mě zezadu. Tak ale Leclerc má DRS a lepší rychlost. A já to tady na brzdy vracím. Jestli tady Leclerc pořád ve dopředu musí. A je to také Fandon. Nová strategie na MFD. Ne, ne. Žádná změna strategie, já už to dojedu až do cíle. Tak a Leclercův útok. On ti takovým způsobem, že padá a ztrácí jednu pozici za druhou. Takže se započil a kontakt se zdí od Stoffla Vandoorna a desátý už je Esteban Ocon.
Okon schopne za ní křídlo. A Fandor po kontaktu se zdí je zase v boxech. Ty vole a... Bourá v masené. Tam, kde já sám přímo moc ani nebourám. Tady první kontakt a tady už já vlastně poslal do zdi. A zase mě Okon sešutoval a on sám má také smyk. Já si zase dopředu. Tak. Ty vole. O, ale tohle bylo. Já si to znovu ukážeme, tady mě Okon zase sešrotovala. No. A to už je poněklikátý. V realitě by to bylo už na červenou vlajku. Takže červená vlajka není v koutma od koutma od sezóny 2015. Ty vole. Tak o... Dáte si to zrovna v pravou chvíli. Tu nejlepší možnou. Protože mě tentokrát Okon nesešrotoval. A Ricciardo s velkou pravděpodobností dá za každou chvíli Stoffelu Fandornovi jedno kolo ztráty. Okon zdá se nedobrzdil, Okon nedobrzdil. Skutečně. Příliš pozdě nebrzdá. Okon hodně riskoval a poškodil si přední křídlo. A Okon teďka zdržuje tu skupinku, jestli za sebou. A v boxech také Kevin Magnussen. A naboduje Magnussenům v týmový kolega Romain Grosjean. Ty byla ujíždí mi, no čas,
Vidíte, jste mě určitě ve špatném úhlu. Můj ksicht. Tak a Okros Magnusony mají jedno kolo ztráty. Už mám půlminutovou ztrátu na... Více než půlminutovou ztrátu na Nika Hülkenberga. No 51,3 ztráty na Daniela Ricciarda. A Vettel také nadělil Okonovi jedno kolo. A každopádně tohoto udělal i Max Verstappen. No počkat, tak ještě je tam Sergio Perez. Na ní se úplně zapomněl. Myslím, že Perez je za Vettelem. A vozil Ricciardo dal Okonovi jedno kolo. A bacha. Doprodele corner cutting. A jo, teď už... I díky, navzdory tomuhleto tlačení bych už si to... Tohleto množství palba měl udržet až do cíle. Neměl bych jít do červených hodnot. Ty vole, už zase. A zase u plaveckého bazénu. Thank you.
takhle na 4 kola, asi mi to vydrží, to palivo. Ty vole! Mám tady vlajky, kurčně jsem špuntoval zbytek starního pole tak, že i já sám vidím modré vlajky, takže já nemůžu nikoho pustit před sebe vůbec. A žlutá? A je to Stoffel Fandorn. Co ten zas vyvedl? Aj tak. A uvidíme, co ještě vymyslí Stoffel Fandorn. A Bota spadá za Hulkenberga! Ne! Ricciardo projel vítězně cílem! Pojďme se podívat, co tam Stoffel Fandorn zase vyvedl. Tady máme Nika Hulkenberga. A tak Valtteri Bottas vrazil do Stoffela Fandorna a to využil Fandorn kolega Alonso. A Hülkenberg ještě vrazí. Za Grosjeanem už je Lewis Hamilton. Tady se to stalo, v této šikaně. A tam ještě zbytky. Byla všechny křídlo z Nika Hülkenberga, jenže... A já už si zdá se... Dojedu. Pro dva body za deváté místo. Teď blíží se zatačka Antonio Nogese. A jsou to dva body pro mě! Ale ku podivu, všichni dojeli. Další fantastické vítězství pro Red Bull. A Ricciardo doprovodí na druhém místě Sebastian Vettel a na třetím místě Sergio Perez. Osmilony Kalkina jste tam viděli, Valtteri Bottas nakonec sedmý, já jsem na místě devátém.
A řekneme si další pořadí. Hulkem ještě dostal penalizaci 5 sekund, jenomže ta ho nikam neposunula nic, protože má na něj velikou ztrátu. Tak aby došlo k pořadí 4. Max Verstappen, 5. Carlos Sainz, 6. Fernando Alonso a bod bere Romain Grosjean, kterému dává Anthony Davidson hlas pilota dne. Mimo body Lewis Hamilton, Charles Leclerc, Lance Stroll, Brandon Hartley, Marcus Ericsson, Sergej Sirotkin, Pierre Gasly, Kevin Magnussen, Esteban Ocon a Stoffel van Dorn. A z toho Magnussen, Ocon a van Dorn mají jedno kolo ztráty. A průběžné pořadí se na prvních 5 místech nic nezměnilo, ale pozor, Daniel Ricciardo dotáhl Sebastiana Vettela. Alonso se posunul před Romaina Grosjeana, Grosjean má ale stejný počet bodů jako Valtteri Bottas, 9. Sergio Perez a 10. Charles Leclerc, dal za ní Lewis Hamilton, Sergej Sirotkin, Esteban Ocon, Carlos Sainz, Brandon Hartley, Stoffel van Dorn, Lance Stroll, Pierre Gasly, Kevin Magnussen a Marcus Ericsson. A Renault se posunul před Mercedes a Force India se z 9. místa posunul na místo 6. A tímhletím dneska končíme. Děkuji, že jste se dívali a zatím nasledanou.